Abych chtěl znovu vyzvat všechny politické strany, nejenom ANO, aby v těch volbách do Evropského parlamentu nemátli lidi, aby hráli poctivou hru. Protože slibovat například, že zruším roaming v době, kdy ten roaming je víceméně zrušený, je nejenom neprofesionální, ale je to populistické a myslím, že se to do voleb tak důležitých nehodí. Zde mám rovněž poznámku nebo kritiku na Občanskou demokratickou stranu. Jestli Občanská demokratická strana chce využít a zneužít tyto volby v boji proti zavedení eura, tak zase je to hra velmi nepoctivá z voliči. Protože evropské volby jsou o mnoha tématech, ale vůbec nejsou o tom, zda tady zavedeme nebo nezavedeme euro. To je věc domácí politiky, domácích politiků, to musí oni rozhodnout, zda případně kdy euro zavedeme. S evropskými volbami to nemá nic společného.